dicho que ya se van a las casas de esa gente. No, que se me tomé bastante. Siento de que va a ver a Sneak Bees, va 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 a Hombre, tak. Takže máme tady hrad. No, takže jdeme do bíta. Kolik korun vyhrál Franta Šiška ve známém písně Milána? Kolikorem 100 000, vůbec nevím. Já jsem první. Je, já jsem se vládnul, tak bych to vyhrál, ale já. Dobrý. Takže si tady vezmu tyhle ty dvě. Děkuju. Tak. Myslím, že si vezmu tuhle. Tak. Dobrý. Dobrý. Tak. Ne, to jsem tu vyhrál. Jaký největší počet strun může mít hudební nástroj? Pan jo, asi tak. 50? Nevím. 8. Taky něco. Já fakt nevím. Banjo, já to neznám. Hudební nástroj, tak nevím. Jo, já už nevím, to je taková ta kytara, ne? Taková ta hrající. Nebo kytara. Myslím, já nevím. To se mi ve filmu takový banjo. Já nevím, jestli to je tak. Počkáme. Tak. Kolikrát vyhrál Jakub Janda? Jo, no něco světové poháru v skoku na lyžích. Třikrát. Jednou. Yes, první. Jednou já mám, takže třikrát. Já mám dvě území. Tak. Tady. Dobrý. Jsem první. Ale ne na dlouho. Tak tam se udělat dobře. Protože já se potom nemůžu se dostat ke svým. Ve kterém se byl sportovce z Jacob. Nevím, tak si mě. 12, 16, nevím, co jsem. Vylepší. Jakub, nevím, jaký jméno, ne? Také někdo plní. Tak jak si to sejte. Jdem na bytu. Tak. Začne první. Tak jo. Nech mi to. To páchne. Kdo vyhrál v obě v podcení světové parametry České republiky v roce? Ano. Pan ano. A v kterého roku jsem? 19, já nevím, to bylo 27, vůbec nevím. Ne, on to. To mi tady dřív, jo. No, my jsme to. Já jsem tohle závěnkl. A ani už se jde takhle. Že mi nestavím, mě zase paní Jana. Pokud bych to, já nevím. Jo. Takže máme. Nice. Jsme první. Ho. To je bodíku.
dát, to stačí jenom udržet. Dobrý, nikdo jde po mně. Teď hraju já. Tak já budu po tyhle ty malý, já mě nebudu točit po hlavní. Se tam nechce. Kdyby se byl pak co odcítat, když jste kvůli svém filmu Kronen. Jo. Také, policie. Kdyby dám mladě Terezy. Tam není snad tak, že dobrý, no. Já jsem to skoro ani neviděl, no možná tak dvakrát, třikrát mi to viděl. Tak, tady zase není na mě, dobrý. Tak, to musím vyhrát. Můžeš ještě po mně utočit? Ne, ten černý půjde po mně, jasně. Poblíž které obce se nachází umělecký vodní kanál Hořic. Tak nic, já ne. Hračic, to je asi pak vidí. On to ví. A stejně lepší. Já tam potom půjdu. To je moje území, jo. Které z těch tří... Jo, to je ne, ten nejjednodušší, no. To myslel. Velký číslo. Ne, ten červený půjde po mně, že jo. Kde je autor výkon jako... Ne, proč? Dobrý. Kam a teď to já kam nesmím pokazit. Kam a pojď. Já to nesmím pokazit a vyhraju to. Odkaz. Tý pták se vyobrazuje, co je už... Orel? Tak, a teď to bude ještě hlavní. Ne, jak to teď jdu úplně šelem. Opět. Nice, kámo. Nice. A teď skoro nemají šanci. Teď já? Aha, teď já. No. Jdu po krm. Zívané sefle. Stojí, já nevím, co je steak. Nákup. Nevím, to je. Červený? Červený může jít jenom po mně. Modrý nemůže podle mě. Jako může, ale čemu by to bylo modrýmu? Ničemu. Ten typ jde po hlavní. Jaké je základní hrací zápasu? 3. Jehe, jsem blbej. Blbej, jsem zapojen, jsem všaký na full level, když ho hraju. Tak a kámo, to je ten typ, který nesmí mě načepat. Nesmí teď jít po mně. Kdo je autor knihy Malý princ? Nice, kámo, takže... Jsem vyhrál. Jsem vyhrál. Tak, a to je konce dnešní vyhlášení. Jo, easy. Tak easy. Jo, to bylo všude. A už bude.